tady móda i pro tebe. Jak chceš vypadat, můžete si povídat Mini a ty. Baleríny. Ahoj, děvčata. Tohle jsou ty nejpohodlnější baleríny, které mám. Ale protože je nosím pořád, mám je už okoukané. Takže jsem se nechala inspirovat ve stylu Mini. A už to mám. Díky této broži dostanou úplně nový vzhled. Koukejte, jaké budou. Vypadají nádherně. Výroba bude snadná a protože budeme šít, požádejte někoho z dospělých. Potřebujeme červenou a bílou plst, tyl, sponku, jehlu a nit, puntíkovanou stuhu, kousek úzké stuhy, lepidlo na textil a nůžky. Vezmeme si 2 obdélníky z plsti. Červený obdélník je 2krát širší než ten bílý. Přehneme červený obdélník v půlce a podél krajů sešijeme. Nůžkami nastřihneme v pravidelných vzdálenostech. A stejný postup opakujeme i s bílou plstí. Abychom dosáhli sofistikovaného vzhledu, přidáme ještě kousek tylu. Na bílou plst naneseme lepidlo přesně tam, kde jsme ji sešívali. A teď prsty opatrně svineme. Přes bílý plstěný váleček navineme červenou plst. Začíná to vypadat jako květina, teď jen zbývá nalepit tyl. Doporučuji vám ale květinku otočit. A teď už musíme jen dokončit zadní část. Nalepíme puntíkovanou stuhu ve tvaru písmene V na červené kolečko a na druhou stranu přišijeme úzkou stuhu, ale jen podél krajů. A teď obě části slepíme. A Mini vám radí. Ustřihněte konce stuhy šikmo a bude to dokonalé. A pak připevníme sponku. Tada! Nevypadají jako nové. Pokud chcete vidět dnešní radu, můžete se podívat na náš blog Mini a ty. Uvidíme se u dalšího dílu. Mějte se!